prvního hosta z českého týmu Romana Handla vám nemusím jistě představovat. Získal asi to, co všechno dneska získat dalo. Romane, tvoje pocity z toho prvenství na mistrovství světa jsou jaké? Tak pocity úplně fantastické. To je prostě sen. Já jsem tady o tom snil od malička. Navíc je to umocněný tím, že jsme hráli doma, že přišlo takových lidí, že to běželo v přímém přenosu v televizi. Já si myslím, že jsme nabídli skvělou podívanou a navíc zlatou, takže je úplně fantastický. Jak jsi viděl z branky ten zápas proti Spojeným státům? Byl to určitě těžký soupeř, byly tam nějaké okamžiky, kde jsi se bál o to vedení, měli jsme dvougólové, Američané ho stáhli? Tak bál, já jsem to viděl hned z začátku, my jsme hlavně dobře začali, což bylo důležitý, což nám se moc nešlo nám to prostě ty začátky. A začali jsme fakt dobře, bruslili jsme s nima, já jsem trochu měl strach, jak to bude vypadat s bruslením, ale my jsme se jim naprosto vyrovnali, já si myslím, že jsme i předčili bruslení a strach nebyl, já si myslím, v žádný okamžik, že ten zápas vypadal opravdu, aspoň z mého pohledu, velice dobře, půl jsme to měli ve svých rukou. Jediný momenty byly těžký nebo nejtěžší byly v oslabení samozřejmě, kdy oni se jim to i podařilo dvakrát vlastně využít. Tam se to mohlo lámat, naštěstí jsme další dvě nebo tři přežili a to byl asi ten klíč potom, že jsme to vlastně vyhráli. Dostal si dvě branky od svého klubového spoluhráče. Co ho to bude stát? To já nevím, co ho to bude stát. Já si myslím, že i kdyby ty branky byly čtyři a my jsme 5-4 vyhráli, tak je to jedno. Já samozřejmě i Itana znám, věděl jsem to, jak to bude a stejně mi ty góly dali. Prostě hrozně šikovný, výborný hokejista a je to zlato, takže aby, říkám, kdyby dal 4 ty góly, my hráli 5-4, tak je to úplně jedno. Já se, Romane, musím zeptat, ty příští dny pochopitelně asi nejblíž tě čeká oslava titulu, ale jaké budou tvoje další dny? Tak samozřejmě nejspíš my to oslavíme nějakým způsobem a pak bych chtěl trošku si odpočinout, ale já se budu muset udržovat v permanenci, takže maximálně 1-2 dny a budu se muset udržovat v permanenci, protože mě čeká další mistrovství světa organizace FIRS, na který jsem byl taky pozván v Itálii, takže se na to určitě budu se připravit. A zeptám se tě, ta další sezóna ve Španělsku startuje kdy? Kdy vlastně začínáš další klubovou sezónu? Tak já se potom vracím druhý půlce července a tréninky začínají už druhý týden v srpnu, tuším, takže liga začíná, protože liga začíná brzo, já nevím, 15. září tak nějak, takže bude minimální měsíční příprava. Takže budu se muset vrátit a trénovat na další sezónu už. No. A na závěr se zeptám, co tě ještě na inlineu bude dál motivovat? Vyhrál jsi španělskou ligu, vyhrál jsi evropskou ligu a vyhrál jsi titul mistra světa, takže co dál? Co mě bude motivovat, tak já nevím, všichni jsme tady byli svědky téhle úžasné atmosféry, skvělého zápasu, prostě to je samo o sobě motivace, že jsme vyhráli jedno zlato, já nevím, proč těch zlatých medailí nevyhrát dalších pět, prostě motivace bude pořád určitě.